V minulém týdnu začaly v prostoru Vsetínského přednádraží práce na hloubení podchodu pod nádražní ulicí, které propojí vlakové nádraží s obchodní galerií. Související omezení v podobě zákazu vstupu a uzavření veškeré dopravy, včetně zásobování, projednávalo i vedení radnice. Samozřejmě komplikace se zásobováním do galerie Smetanka jsou, ale vyřešili jsme je. To znamená, že ty auta budou nějak nacouvávat, nebude to průjezd, není to možné být, aby to bylo průjezdné. Na propojení nádraží s galerií profitoval celý projekt rekonstrukce Vsetínského nádraží. I díky tomuto spojení se stane komplexním dopravním terminálem. My jsme postavili část parkoviště podzemního, ze kterého bude tunel pod nádraží, tak tím bychom nedostali vlastně možnost, abychom nádraží budovali tak komfortně a velkoryse a naraz celé, jak je to teď. Kromě budování propojovacího tunelu se v přednádraží plánuje už brzy také demolice staré nádražní budovy. Ta by měla začít ve velkém stylu 16. srpna od 16 hodin. Chceme zahájit takovým nádražním happeningem, rozloučení se se starým nádražím. Nádražní budova, která je, řekněme, takovým nejviditelnějším symbolem toho starého nádraží, takže se chceme s ní napůl vážně, ale napůl zvesela rozloučit.